Ahoj děti, podíváme se na stranu 40, čtyřúhelníky. Více si řekneme o čtverci a o jeho vlastnostech. Otvírám video Terezko Čejnce. Tak, jdeme na to. Čím začne Terezka? Terezka začíná rýsováním, ale pozor, ona si dává důkladně pozor na to, aby ryska při rýsování ležela na jedné straně a podle té nejdelší strany trojúhelníka rýsuje další stranu. To něco znamená. Tak čtverec je zde a nyní pojmenovává vrcholy. Pojmenovala vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. No a tím pojmenovala čtverec A, B, C, D. A jdeme na ty vlastnosti. Čtverec je čtyřúhelník. Čtverec, tam slyším čtyřku, čtyři úhly. Ale co to tady ještě je? Všechny vnitřní úhly čtverce jsou pravé. Tak, počkat, na to si musím počkat chviličku. Jo, já už vím, to je vlastně důvod, proč rýsovala tím trojúhelníkem s ryskou. Ano, rýsovala pravé úhly, tak, aby ty strany svíraly pravé úhly. Takže to je jeden úhel, který je pravý, druhý a tady třetí a čtvrtý. Takže všechny vnitřní úhly čtverce jsou pravé. Sousední strany čtverce jsou na sebe kolmé. Takže sousední strany, to jsou ty, které mají společný vrchol. Takže strana AB je sousední, sousedí se stranou BC, protože mají společný vrchol B a svírají pravý úhel, čili můžeme říct, že jsou na sebe kolmé. A to by mělo platit mezi všemi dvojicemi sousedních stran ve čtverci. Ano, děkuji za ukázku. Pokračujeme dál. Protější strany čtverce jsou rovnoběžné. Rovnoběžky. Aha, to je něco, co se nikdy neprotne, nemá to společný bod, takže tyto strany jsou vlastně součástí rovnoběžek a nikdy se neprotnou, takže jsou rovnoběžné. Výborně, tak to máme další. A co ještě? Všechny strany čtverce jsou stejně dlouhé. Takže na to potřebujeme pravítko, 4 cm jedna strana, též 4 cm druhá i ta třetí. Ano, důkaz je. U tohoto čtverce všechny čtyři strany měří 4 cm. Tady je shrnutí všech vlastností. Čtverec je čtyřúhelník, všechny jeho vnitřní strany jsou pravé, čili ty sousední strany jsou na sebe kolmé, protější strany jsou rovnoběžné a všechny strany čtverce jsou stejně dlouhé. Když tohle všechno platí u nějakého geometrického tvaru, tak je to co? Čtverec.